vlastně živíš? No, s těma penězma. On byl se mnou tady. Takže jsi s tebou bydlel? Ten, aby si čukal toulen, ten, aby si tichal ten pervíce na další svíčky. Já řeknu jednu věc, můžu? Jo. To, co se mi přihodilo, já jsem vlastně neprohrál. Já jsem neprohrál, já ne. No, já jsem se zachránil, já jsem se nechal zavřít, jako jiní se nechají zavřít, jo, například.